Vemu, pořádně. Teď by měla startovat Adéla Tomanová a po ní se pak připraví Michaela Slabá. Vidíš, koukej jak. Máš bičík. Adélka Tomanová startuje na Týďovi, děkujeme za pozdrav. Já za to zhodím a můžeme startovat. No, ale už běží. Sokolovi ho to táhne. Jako další pak bude startovat Michaela Slabá. No, boj se, jestli je to... Ne, jestli to je správně. Jo, Ty to dělat, jo, když jak na to. Ty to vychutnává. Ten kůň. Co mám dělat? Zatáhnout střechu tady nebo co? Aha. Tak půjdeme dolů. No, dobrý. První 3 překážky výškového parkouru máme za sebou. Není, on tak zastávkuje, já si nechce. Jede. A jsme v druhé půlce tratě parkouru. A regulérní nájezd na 5. překážku. Skočil pěkně. To naše rozběžky. Dobrý. Tak a před námi je poslední překážka. Sedmička hned zatím cíl. Na 23. místě Adéla Tomanová. Já bych řekl, že tady vůbec nezáleží na tom, kterém místě. Všichni jste jeli výborně, nádherně. Radost se bylo na vás tak, jak stojíte. Nepřenesste se o kolečko. Já tam dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Startuje Adéla Tomanová. Startuje. Dobře. Připraví se Veronika Vebrová. Tak to je na bednu, hele. Pojď to. Tak já než jsem se rozlít, tak Adélka už má před sebou předposlední překážku. I ta vyšla a jedeme do čtverce. Dolů přesedneme. Přidej, rychlej za cíle. Pomalu. Připraví se Zuzana Vojtková. Zjistila Adéla Tomanová. Tak jdeme na to. Přeji vám příjemnou cestu.